Karo oznámilo další řízení akcionářů kvůli vyšším než očekávaným capexům souvisejícím se stavbou nového závodu. Přesto si v nové analýze Startipo udržuje solidní investiční potenciál. Proto jsme si zavolali s Františkem Bostlem, analytikem Startipo a zároveň významným akcionářem a členem dozorčí rady Karo, aby nám k jejich nové analýze a jejich pohledu na celou situaci řekl něco bližšího. Franto, ahoj. Ahoj Přemku, dobrý den všem. Mohl bys ve stručnosti celou tu nadcházející transakci popsat? Karo bude opisovat 1,9 milionu kusů nových akcí. Vlastně minulý týden šla pozvánka na valnou hromadu, která by měla o tomto úpise rozhodovat v polovině prosince. A ještě do konce roku vlastně by měl ten úpis proběhnout s tím, že by měl být v nominální objemu nějakých 285 milionů korun. To znamená na ceně akcie 150 korun za kus a proti vlastně tomu úpisu akcí tak budou kapitalizovány nebankovní úvěry ve stejné nominální výši, takže vlastně ten úpis bude zrychlý, neveřejný a bude určen dvěma zájemcům konkrétním a to jsou vlastně holdingové společnosti Jakuba Hemerky a Pavla Tomani, co jsou členové představenstva a zároveň hlavní akcionář. Bude mít tato transakce nějaký přímý vliv na cenu akcí na burze? Tak uvidíme, jak na to bude reagovat trh. Zatím ta akcie spíš mírně posílila, co jsem tak zaznamenal od toho oznámení. Na firmu to bude mít, nebo respektive na akcionáře to bude mít jeden zásadní vliv, řekněme ten negativní, a to je ten řídění, protože asi přijdou o nějakých 27,28% podílu na firmě právě ve prospěch Hemerky s Kovaňou. Z druhé strany ale to bude mít výrazný pozitivní vliv právě na rozvahu společnosti i v zásadě dopady na výsledovku vlivem nižších nákladů na obsluhu dluhu. A co se týče vlastně akcí jako takových, tak my, když jsme si upravovali ten náš model, tak tím, že z té akcie se dneska stává víc konzervativní příběh, než tomu bylo ještě vlastně před létem, když nastála, nebo mrtnice stála, ale ještě nejela výroba a byl výrazně vyšší čistý dluh, tak nám ten profil a nějaký, řekněme, investiční cíl vychází velice podobně, ale s tím, řekněme, přívlastkem, že ta akcie je dle našeho názoru trošku jiná. K tomu se dostaneme, k těm číslům a k vašemu vlastně výhledu na hospodaření společnosti. K samotné transakci. Proč se nabízí akcie pouze dvěma majoritním akcionářům a proč třeba společnost podle tvých informací nebo podle tvého názoru nezvolila cestu veřejné nabídky všem investorům? Jsou tam dva faktory. Jeden faktor je, že vlastně Jakub Hemerka s Pavlem Kovaňou odkoupili zároveň. Oni část úvěru těch nebankovních poskytovali do firmy sami bezúročně a ty úročené dluhy odkoupili, aby právě mohli proti tomu kapitalizovat akcie. Takže vlastně řešením těch dluhů se nabízelo touto kapitalizací, že firma nemusí upisovat akcie, aby za to dostala čistou hotovost. Nicméně ten hlavní důvod je ten, že část toho úvěrového portfolia od těch nebankovních subjektů měl, řekněme, blížící se expiraci blížší než tu, kdyby jsme byli schopni realizovat veřejnou nabídku klasicky pod prospektem na základě nějakých auditovaných čísel, to už bychom prostě nestihli. Takže tam reálně hrozilo, že by firma byla v nějakém váku splatnosti částí těch nebankovních úvěrů, protože na to prostě z toho pohledu volných finančních toků nemohla dosáhnout. Nicméně Hemerka s Kovaňou byli schopni se s těmito subjekty domluvit na nějakém, řekněme, převzetí toho portfolia, vyřešení té splatnosti a vlastně ten problém tak nějak jakoby odsunuli z té firmy na ty své holdingové společnosti částečně a Karo tím pádem, jakoby tím úpisem se tady tomu problému vyhlo. A být za cenu toho řídění, tak akcionáři dneska vlastně jediné, co v vozovkách nesou si v tom batohu na úrovni dluhu, tak je pouze portfolio těch bankovních úvěrů a to při ukazateli net debt EBITDA 2,3x až 2,5x, tohle to jak letošek dopadne. Dobře, to už se dostáváme k těm číslům.
Negativum je určitě ředění akcionářů. Jaké tam jsou z tvého pohledu investora pozitiva? Tak to ředění musíš umět něčím obhájit. Tady v tomhletom případě bych řekl, že my jsme ti, kteří jsou ředěni asi nejvíce, protože my vlastně tady tou transakcí padáme z toho největšího akcionáře, nejvýznamnějšího na druhé, třetí místo. Ale my jsme sami byli nějakým, jako řekněme, ne dlouhodobým, ale po několik měsíců jakoby iniciátorem toho, ať se vlastně jakoby ty půjčky kapitalizují v současnosti, až když se uvidí nakonec prostě toho kapexového cyklu, což se teďko zděje. A ty výhody jsou i několik. Mluvil jsem o tom ukazateli net debt EBITDA, kdy EBITDA letos by měla vzrůst na téměř trojnásobek toho, co byla minulý rok, a zároveň díky té kapitalizaci nám klesá čistý dluh o více než polovinu. A ten ukazatel net debt EBITDA najednou je prostě ne 12,5x, který byl na konci minulého roku, ale na prostě pod 2,5x. Takže najednou jste z ultrarizikového profilu jste na úrovni, kterou má prostě Colt a další takhle velké firmy, které si tu, řekněme, úroveň zadluženosti drží prostě kolem tom pásmu 2-3x EBITDA. To je výrazný profit, který vlastně ta firma potažmo akcionáři jako z toho obdrží. Další věc je, jak se zmiňovalo, tak část portfolia těch nebankovních půjček byla uročená vysokým úrokem. A ty půjčky se vlastně převedly vejš na ty holdingovky kovaní z Ameriky a tady ty úroky najednou mizí. Nutno zase říct, že to nebyly půjčky, kde by si Amerika z kovaní vyplácely úroky, ale prostě byly to třetí strany, které v ten okamžik mohly poskytnout ty peníze, aby se vlastně vrtnice udělala. A výrazně tak klesnou finanční náklady v roce 2023 to bylo asi 31 milionů, letos tam je predikce nějakých 27, příští rok 11 milionů. Tady najednou vzniká v tom čase 3 až 5 let, kam já koukám, tak najednou mám, řeknu, střední desítky milionů korun, které firma ušetří na úrokových nákladech. A ty můžou jít buď to do dalších capexů, který, když tam bude vysoká návratnost, tak budou znásobovat hodnotu akcí, nebo můžou jít do dividend, který mi budou přinášet víc, než to, že budu platit na obsluhu dluhu. To je další pozitivum, který vlastně tam s tím vzniklo. No a vlastně s tím i souvisí nějaký jakoby ten konec capexového cyklu. To není přímo to, co řeší ten úpis, ale de facto, co ten úpis teďko ukončuje. Spustila se výroba v Brtnici, ty čísla, které vlastně Karol za posledních několik týdnů, měsíců reportovalo, ať už potvrzení výhledu, to, že 11% produkce už jde do obuvnictví a další informace, tak jenom potvrzí to, že ten projekt je nejenom životaschopný, ale plní ta očekávání vysoká, která na něj vlastně byly kladeny od samého začátku, což je jako věc, kterou při té velikosti, jo, to bylo relativně jako velké sousto pro Karol, jako přesně se ukazovalo, nicméně se to zvládlo. Bohužel teda s vyššími capexy, ale nicméně těmi všemi investicemi, které k tomu vedly, tak teď máme, řeknu, úplně jinak nasetapovaný ten výrobní proces, ten vlastně celý výrobní aparát Kara, a pro akcionáře vlastně tam je uvnitř vyšší hodnota, nebo aspoň my si to myslíme. A vlastně ta akcie dneska dokáže nejen generovat ty čísla na úrovni výsledovky, ale zároveň má i zastabilizovanou rozvahu, a což jsou ty věci, které mě jako akcionáře zajímají nejvíc. A teď se může ta firma ne soustředit na splátky nějakých úvěrů půjček, ale čistě na ten obchod, naplňování produkční kapacity a na růst, což je strašně důležité. Pojďme se podívat na ten nový výrobní závod v Brtnici. A co to znamená třeba v řeči čísel nebo v potenciálu společnosti? Společnost do teďka dodávala pouze do nábytkářského průmyslu. Od letoška se to nějakým způsobem mění. Jaký je třeba potenciál v těch jiných sektorech? A proč je vlastně ta Brtnice tak důležitá? A proč jsou ty nové sektory tak důležité pro společnost? Karo, je zakázková výroba a u zakázkové výroby potřebuješ co největší kastinizaci a kontrolu nad výstupem, ale kontrola nad výstupem, nad tím finálním produktem, začíná u vstupu.
A mrtnice přináší vlastně kontrolu na vstupu v tom, že se jinak dokáže modifikovat ta kůže nebo úseň, kterou potom prodáváš. A doteď Karo vlastně kupovalo polotovar v zahraničí. Ten polotovar dneska si dokáže upravit z nějaké, řekněme, surovější suroviny. A díky tomu se otvírá možnost vstupovat do obuvnictví, do prémiových segmentů nábytku, do galanterie, protože ty tu kůži dokážeš dát takové vlastnosti, že ji můžeš prodávat v těch prémiových segmentech. Odkupní ceny kůží v obuvnictví jsou na 2-3x toho, co dneska Karo realizuje vlastně v tom, řekněme, středním segmentu nábytkářství. A navíc to, co je podstatné, tak v Evropě ten trh obuvy je nějak řekněme 3-3,5x větší než nábytku trh, protože samozřejmě nábytek, jo, tam asi ne každá sedačka je kožená, je tak podobně stejný velký automotiv, galanterie je taky velký trh. Když to zjednoduším, tak díky mrtnici Karo se otvírá 3,5x-5x větší trh, než na který byli zvyklí. A tím, že to je jediná výroba na severu od Alp, to znamená vlastně největší konkurent dneska pro ty italské velké závody, které samozřejmě vyrábějí za úplně jiných jako nákladů a jsou to velikáni, kteří nebudou sami sebe disruptovat, tak Karo zažívá, řeknu zatím, obchodní úspěchy právě v těch nových segmentech, s těmi novými produkty. Takže Brtnice přináší, řeknu, nové zdroje příjmů, které jsou maržově výrazně zajímavější, než to by bylo doposud. A ten cíl u Karo, tam, kam vlastně dneska představujeme s tou lidí, nebo i my v rámci toho, co oni nám říkají a jsou schopni ukázat a nějak vysvětlit, tak je produkční kapacita nějakých 270 milionů korun vyjádřeno v provozním zisku EBITDA. Letos by mělo být 100 milionů korun, příští rok nějakých 130, 135. Tuším, možná nějaký milion víc, takže z toho, co by Karo mělo realizovat příští rok na zakázkách, který de facto dneska už ví, na čem realizovat, tak ten to by měl být ještě dvakrát takový. Takže z toho vyjádření čísel je to dneska růstový příběh, ale je to růstový příběh, na který se ta firma může jako 100% fokusovat a nemusí ještě právě jakoby tu rozvahu, který si zase jako obloukem vracím, že tady je nějakou, řekněme, nějaký 285 milionů víc půjček, který je potřeba nějak řešit. To všechno může jít zpátky do firmy, celá tady ta suma vlastně, která by v čase stála nějaký peníze, a to jsou všechno prostředky, které můžou jít do CAPEXu, které budou znásobovat zase tu produkční kapacitu těch závodů, pokud ten záběr té firmy bude jako násobně větší, než se třeba očekává, anebo můžou jít zpátky akcionářům, což si myslím, že je spíš tenhle ten scénář, anebo nějaká kombinace. Ty jsi naznačil nějakým způsobem ten výhled, který máš, na který jsi dlouhodobě pozitivní. Jak se díváš ale na třeba relativní ocenění společnosti, kdy by mělo dosahovat násobku 12 násobku EBITDA? Z mého pohledu mi to nepřijde až zas tak atraktivní násobek. Jak se na to díváš ty? Tak kdyby to byla firma, která bude stagnovat, tak tam se bavíme o tom, že i 6,5x-7x by bylo drahý. Ale tady to je ale firma, která vlastně otevřela druhou fabriku, která je, řeknu, z pohledu ziskovosti obratu násobně zajímavější než ta, které dneska vyrábí. Jenom vlastně tu část toho výrobního cyklu. A tím pádem tohleto oceňovat na 12-násobku EBITDA, když ta EBITDA by měla být vlastně skoro na 3-násobku letoška v nějakém 5-letém horizontu, tak mi nepřijde nějak dramatické. A další, co je důležité říci, že jak vlastně byl náročný ten kapecový cyklus, tak jsou tam vysoké odpisy, takže vlastně ona ta jako konverze té EBITDA jde významně do právě do free cash flow, do toho do těch volných peněžních toků, ta EBITDA není sežraná právě těma finančníma nákladama nebo vysokou daní, ale je tam právě optimalizace těch odpisů, což zase v té firmě, řeknu, když bude EBITDA příští rok 135 milionů, tak odpisy tam máš 41 milionů a to je účetní náklad, to není reálný náklad, to jsou peníze, které v té firmě zůstávají. Takže plus ještě možná, když jsme u toho, tak bych zmínil i to, že tím, že firma ty poslední 4 roky realizovala významné investice,
byla v relativně vysokých ztrátách, tak je tady i akumulována nějaká účetní ztráta, která se bude rozpouštět a bude minimálně v letošním a příštím roce použita právě na optimalizaci zdanění vlastně českého zisku. Takže firma dneska se překlápí do, nechci říct úplně cash cow, protože nevím, jaké třeba můžou být za rok, za dva, za tři nějaké capexy, které po cestě můžou vzniknout, pokud budou k tomu příležitosti. A rozhodně to je dneska čitelnější sázka, která má zastabilizovanou rozvahu, vysoké volné peněžní toky, růstový potenciál, který už je vidět, že se naplňuje, tak jenom letos ty čísla, která Karol několikrát letos potvrdilo, tak ukazují, že ten růst tady je a není malý. A právě tu stabilizací rozvahy tak odpadají určitá rizika, která byla spojena právě s výstavbou Brtnice, jejím spuštěním, a myslím si, že ta akce dneska má úplně jiný a jiný myslím zajímavější investiční profil. K tomu výhledu a potvrzování výhledu ze strany Karo a managementu bych měl vlastně jeden dotaz, protože historicky Karo několikrát odsouvalo své plány dál do budoucna, revidovalo několikrát své plány a směrem dolů i kvůli vlastně nějakému neodhadnutí náročnosti stavby nového závodu se musí konat současný úpis. A tak můj dotaz jako akcionáře asi logicky zní, vlastně jakým způsobem a jak my můžeme věřit těm plánům managementu, když je tady tahle historická zkušenost. A jak se na to díváš vlastně ty za investora? Já to určitě nechci obhajovat, protože vlastně v té pozici akcionáři jsme oba, nebo asi i ty, co se na nás teď dívají. Nicméně to, co já tam vnímám jako ten problém, bylo právě Brtnice jako závod, který nikdo nevěděl, jak má být velký, jak má být finančně náročný, jak se má postavit, když přijeli Italové něco namontovat, tak si zjistil, že tam ještě potřeba něco, nebo že se to dá dělat lépe a jinak. Takže to byla nějaká cesta, která je dneska, řekněme, u konce, nebo ta cesta neznáme. A dneska je to o nějakých jako dotečních investicích, které samozřejmě v průběhu budou vždycky, že tam jako nemůžeš se zastavit na místě, když je to tady taková, jakoby řeknu, výroba, která každý rok jako nemá nějaký jako novinky a vývoj, ale tohle to je jako pryč, jo. To znamená všechno to posouvání spojené s Brtnicí, tím, že se spustila a je tam ten obchodní úspěch a je tam ten úspěch z nabíhání té doby, tak to je to největší neznámé, které vlastně to Karo nějakým způsobem brzdilo, respektive sráželo ta očekávání, které v čase byly. A s tím i spojený vlastně capex je náročnost na jejich financování. Takže to vnímám jako věc, která už by se neměla opakovat, protože já jsem v dozorčí radě a nevím o žádným třetím výrobním závodu, který by se měl za půl miliardy stavět. Takže tohle to vnímám, že už by se nemělo opakovat, že vlastně si ta firma od tady těch věcí spíš bude jakoby odpočívat, bude naplňovat ten obchodní potenciál v plánu pobočka v Polsku, což je vlastně největší odbytiště, protože to je vlastně region, kde se vyrábí nejvíce z kůže, to je vlastně takový kožidělný centrum evropský, takže tam do toho se bude nějak se investovat, ale to jsou spíš opexy než kapexy a bude se naplňovat prostě ta produkční kapacita, která dneska v Brtnici jede mezi 30-50 tisíci metry měsíčně, srdeční ta kapacita cílová a vlastně doinvestovaná letos je až 140 tisíc metrů. Takže a plus se do toho doinvestoval i Boršovovi, vlastně ty oba závody měly stejnou produkční kapacitu, to, co vlastně vygeneruje Brtnice, aby Boršov byl schopen zpracovat na finální úsně. A teď bude vlastně cílem, ono to se bude zaměřilo představenstvo a vlastně celá firma, ten produkční potenciál vlastně naplnit obchodně, což se zatím daří a myslím, že tam v tom obchodním potenciálu vlastně tam jsme možná nad plánem. A to je, řekněme, to výrazné pozitivum. To negativum, který s tím bylo spojený, tak se znovu to zopakuju, to byly ty capexy, ty se řešily těma půjčkama nebankovníma, ty se teď vyřeší emisí akcí, bude klid a myslím, že chci na ten růst a těšit se na první dividendy, doufejme. Dobře, a doufejme, že se to tak opravdu stane. A jak já si mám vlastně ten postup managementu a firmy jako akcionář kontrolovat? Co jsou za tebe ty metriky, které je potřeba každý půl rok, každý kvartál sledovat a podle čeho bych já měl hodnotit teda společnost?
Já tady nechci dávat hlavu na špalek za věci, které day-to-day nemám možnost ovlivnit a ani sledovat. Nicméně my i v rámci této transakce jsme taky se dohodli na nějaké posílení role dozorčí rady, takže dozorčí rada dneska vlastně, nebo dneska od nového roku bude se scházet častěji, budou jí reportovány jiná KPIčka, covenanty, které jsme doteď sledovali spíš softově nebo v rámci nějakého reportingu čísel, které pak šly na burzu. A zároveň valná hromada bude schvalovat i rozvahové covenanty, které potom představenstvo vlastně by mělo nějakým způsobem držet. Proto definované období a dozorčí rada bude ta, která případně povolí ty covenanty překračovat nebo nějakým způsobem modifikovat. Takže řeknu příklad, budou schváleny capexy a maximální dluh, který schválí valná hromada. A pokud by se naskytla nějaká příležitost, že by potřebovala firma realizovat capexy o 15-20 milionů víc a bude to přinášet nějakou přidanou hodnotu pro akcionáře a pro firmu samotnou, tak dozorčí rada vlastně bude mít kompetenci jim to povolit a nebo jim to negovat. Takže je tam takovýhle jako nový proces, který si myslím, že bude pro všechny dobře, i pro představenstvo, i pro tu firmu. Jo. Ten proces sice jako zpomalí, to teď chápu, že třeba u té stavby Brtnici nebylo úplně dobře, když prostě tam byly nějaký dotační tituly s lhůtama a rozdílané investice, tak se to prostě muselo řešit víc jako hýbatelněji. Dobře, tomu rozumím, jo, to budou takže nějaké nové a vlastně nová částečně struktura té společnosti rozhodovací, nějaký nový rozhodovací proces. A mně šlo spíš o to, jestli mají investoři sledovat tržby, EBITDA, čistý zisk, zadluženost. Co jsou ty základní třeba tři parametry, které bys vypíchnul? Šel jsem tomu obloukem, takže vlastně tu zadluženost a tady ty vlastně capexy, ty by měla už ta firma si umět řídit vlastně procesy, které jsem popsal. To, co by měli sledovat akcionáři, tak samozřejmě na úrovni rozvahy, kumulace vlastně té hotovosti, jak se s tím pracuje, to znamená, jestli prostě se tam, tam předtýká, bude nějaká dividenda plánuje. V obchodním plánu v té naší analýze, když se na to podíváte, tak ten obchodní plán, který jsme tvořili právě s Jakubem Merkou, s Pavlem Tomaňou, takže by měl vycházet z toho, kam firma cílí a představenstvo cílí. A samozřejmě to nejpodstatnější je průběžný reporting toho, jak se daří realizovat růst té hmotné produkce, to znamená ty metry čtvereční. A tím, že tady vlastně nejde o to, kolik se hýbe cena kůží na burze, ale spíš o to, jestli se drží ta přidaná hodnota na metr, tak ten nejdůležitější ukazatel. A někdo tomu říká bullshit earnings, ale EBITDA v případě, když máš vysoké odpisy, tak dává smysl sledovat víc než čistý zisk. Tak v případě Karo, to je právě ta EBITDA, která by měla dynamický růst a to je ten hlavní ukazatel, který by ta firma měla reportovat pozitivní a akcionáři by měli sledovat. Takže když to zjednoduším, dluh by měl zůstat stabilní, s pracovním kapitálem by se mělo taky pracovat efektivně, tím, že jsou dva závody, které tam mají určitou vertikální integraci, která by měla fungovat. A jediné, na co by se měla firma soustředit a vlastně vidět, že ty akcionáři, tak je ten růst toho obchodního potenciálu, produkční kapacita, aby se měla naplňovat a tím pádem by měla růst EBITDA, která vlastně by měla zhodnocovat všem hodnotu akcí. Dobře, úplně v krátkosti na závěr dvě rychlé otázky. Jak se díváš na cenu, za kterou vlastně budou tyto akcie upisované v téhle transakci, o které jsme se bavili, a jak se obecně díváš vlastně na akci a na společnost Karo po tomhle úpise? Paradoxně vlastně celý ten úpis byl oznámený, tuším na den přesně, při pátém výročí od prvního Starday, kdy se ty firmy začaly obchodovat, nebo akcie firmy začaly obchodovat na sekundárním trhu. Takže i tak trošku se uzavřela ta pětiletka vlastně o vstupu na burzu, že máme teda ten capexový cyklus za sebou a z té akcie se stává něco jiného. Já na ty akcie pohlížím na současné ceně jako na akcie, který dávají smysl. Bohužel my dva velice dobře víme, možná nejlépe ze všech, že prostě na pražské burze v korunových investicích není moc co na výběr a tady máme unikátní výrobní závod, nejenom v Česku unikátní, ale vlastně minimálně ve střední východní Evropě, a který dokáže fungovat s velice atraktivní ziskovou marží
teď tím úpisem se vyřešila právě ta rozvaha, takže si myslím, že to je velice, velice zajímavá, zajímavá investice. My ji ostatně máme zainvestováno ne několik desítek, ale víc než vyjádření 170, 180 milionů korun, tam máme podíl a po těch pěti letech právě z toho chceme vidět nějaký rozumný růst ceny akcie a už také nějaké dividendy, což je právě to, co by měli i investoři aktuálně vyhlížet. Na tvý otázku ohledně ceny úpisu, tak já si myslím, že je víc než fair to, že se úpis realizuje několik procent nad právě tou tržní cenou, která je teď 143 korun, něco takového, teď je na pásmu úpis ze 150 korun. A to, co ještě mi k tomu přijde, protože občas je nějaký dotaz, jestli se akcionáři mohou to úpisu účastnit, nebo jak se můžou účastnit, tak vlastně odpověď na to je, dokud ta akce je takhle na atraktivní úrovni, tak tam je příležitost nějakým způsobem vlastně si ty akcie dokoupit, protože ta firma tím úpisem vlastně peníze těch investorů jakoby té investiční veřejnosti nepotřebuje, protože to je úpisem proti kapitalizaci půjček. Ale pokud by někdo chtěl vlastně navýšit ten svůj podíl, aby nebyl ředěn a chce v nějakém poměru si nakoupit anebo prostě navýšit pozici nebo do ní vstoupit, tak Karo je dneska vlastně letos nejobchodovanější akcí na trhu Start. Je tam poměrně vysoká likvidita, jestli se už letos okolo třeba 120 milionů korun, tak pro nějaká portfolia, který by cílili na desítky tisíc nebo nižší stovky tisíc, možná jednotky milionů pozice, tak ta hloubka zatím je dostatečná. Nemůžu hovořit, kde ta akce třeba za týden, ale, nebo za dva, ale tohle je možná odpověď na otázku, která možná dvakrát, třikrát už nějak minula a beru to jako příležitost to tady nějakým způsobem vypíchnout. Investoři si vlastně můžou v tuhle chvíli nakoupit i levněji, než za jakých podmínek to budou nakupovat nebo kapitalizovat své úvěry vlastně velcí a majoritní akcionáři. Františku, děkuju moc za rozhovor a ať se úpis podaří, ať se zvládnou všechny právní náležitosti kolem toho. A hodně štěstí i vám ve fondu a budu se těšit zase u nějaké další analýzy a u dalšího rozhovoru. Ahoj. Já děkuju, ahoj.